Kolikrát jste slyšeli, že stačí jen chodit? Že pro zdraví, sílu a dlouhověkost je chůze ten nejlepší lék. Ale co když vám řeknu, že to už není úplně pravda? Že věda pokročila a ukazuje, že samotná chůze nestačí, pokud chcete zůstat opravdu silní, vyvážení a mentálně bystří po 60. Zní to provokativně? Možná. Ale vydržte se mnou, protože to, co dnes uslyšíte, může úplně změnit váš pohled na pohyb. Než půjdeme dál, napište mi dolů do komentářů číslo 1, pokud pravidelně chodíte na procházky, nebo číslo 2, pokud jste si všimli, že i přesto se cítíte trochu slabší než dřív. A nezapomeňte dát like tomuto videa, pomůžete tak, aby se dostalo ke všem, kteří se chtějí cítit mladší a silnější než jejich věk říká. Dnešní svět zdraví už není jen o počtu kroků na hodinkách. Dnes víme, že klíčem k opravdové vitalitě nejsou jen dlouhé procházky, ale cílené funkční cvičení, které posiluje konkrétní svalové skupiny a zároveň stimuluje mozek. Tato cvičení dokážou zlepšit reakční čas, stabilitu a dokonce i paměť, a to vše s menším množstvím času, než kolik věnujete chůzi. Představte si, že každý krok, který uděláte, je jistější. Že vstáváte z křesla bez pomoci, zvládnete vyjít schody bez zadýchání a vaše mysl je jasnější než kdy dřív. To není sen, to je výsledek vědecky podloženého tréninku, který vás čeká v dalších kapitolách. A to nejdůležitější? Tato cvičení nejsou náhradou za chůzi. Jsou jejím vylepšením, upgradem. Můžete jimi proměnit každodenní procházku v program, který skutečně posiluje vaše tělo i mysl. Takže zůstaňte až do konce videa, protože na konci mám pro vás velmi důležité poselství, které může být začátkem vaší nové kapitoly síly a nezávislosti. A teď pojďme krok za krokem objevit, jak tuto sílu znovu postavit od základu. Teď, když víte, proč samotná chůze nestačí, pojďme položit pevné základy. Protože bez síly není stabilita. A bez stability není jistota v pohybu. Dnes začínáme od úplného základu, od 2 cviků, které dokážou proměnit vaše tělo, aniž byste potřebovali posilovnu. Prvním z nich jsou counter push-ups, kliky o kuchyňskou linku nebo stůl. Možná si říkáte, kliky? To není nic pro mě. Ale právě tento pohyb je klíčem k vaší každodenní nezávislosti. Pomáhá posílit ruce, ramena i hrudník, svaly, které používáte, když se zvedáte z křesla, nesete nákup nebo otevíráte těžkou sklenici. Studie ukazují, že i krátký trénink kliků oporu může výrazně zlepšit reakční čas a sílu horní poloviny těla u lidí po 60. A to znamená menší riziko pádu, větší sebejistotu v pohybu a pocit, že máte své tělo opět pod kontrolou. Začněte jednoduše. Položte ruce na pevný povrch ve výšce pasu, tělo držte rovně a pomalu se spusťte dolů, dokud se hrudník téměř nedotkne hrany. Poté se kontrolovaně vraťte zpět. Pokud cítíte tlak v ramenou, přidejte krok zpět nebo si zvyšte oporu. A pamatujte, nejde o rychlost, ale o přesnost a vědomý pohyb. Druhým cvikem, který doplňuje horní část těla, jsou straight leg raises, zvedání natažené nohy. Tento jednoduchý pohyb je skrytým hédinou síly dolních končetin. Posiluje vaše kvadricepsy, svaly, které rozhodují o tom, jak rychle chodíte, jak snadno vstanete ze židle a jak bezpečně zvládnete schody. Položte se na záda, jednu nohu pokrčte, druhou držte nataženou a pomalu ji zvedejte, dokud necítíte napětí ve stehně. Pak ji kontrolovaně spusťte dolů. Opakujte 10krát na každou nohu. Je to jednoduché, ale účinné a přesně to vaše tělo potřebuje, aby se každý krok stal jistějším. Kombinace těchto 2 cviků tvoří pevný základ funkční síly, která dává vaší chůzi smysl. Protože když je tělo silné, každý krok se stává lehčím, stabilnějším a pevným energie. A v další kapitole půjdeme ještě dál, ukážeme si, jak tuto nově vybudovanou sílu přeměnit v sebevědomí a dynamiku pomocí cviků, které napodobují skutečné situace ze života. Teď, když už jste položili pevné základy síly, je čas přetavit je v pohyb, který vám dá skutečné sebevědomí. Protože fyzická síla bez důvěry v tělo je jen napůl využitý potenciál. V této kapitole se zaměříme na 2 cviky, které napodobují skutečné situace ze života a právě proto mají tak obrovský dopad. Začneme s step-ups, tedy výstupy na schod nebo nízkou lavičku. Na první pohled jednoduché, ale extrémně účinné. Každý výstup je malým tréninkem rovnováhy,
síly a koordinace, přesně těch schopností, které rozhodují o tom, jestli se do schodů vydáte s jistotou nebo s obavou. Představte si, že jdete po schodech a necítíte žádnou nejistotu. Že vaše nohy reagují okamžitě, svaly spolupracují a vy se pohybujete lehce, téměř s elegancí. To vše může pravidelný trénink step-upů přinést. Vědecké studie potvrzují, že lidé, kteří tento cvik provádějí několikrát týdně, snižují riziko pádu až o 30%. Začněte opatrně, najděte si pevný schod nebo nízkou bedínku, postavte se před ní, přeneste váhu na jednu nohu a plynule vystupte nahoru. Poté kontrolovaně sestupte. Dýchejte klidně, zapocujte střed těla a vnímejte každý pohyb. Není třeba spěchat. Síla přichází s kontrolou. A teď druhý cvik wall sit, neboli statický dřep u zdi. Možná se zdá nenápadný, ale jeho účinky jsou ohromující. Posiluje stehení a hýžďové svaly, zlepšuje vytrvalost a připravuje vás na všechny situace, kdy musíte opakovaně vstávat, sedat nebo stát delší dobu. Opřete se zády o zeď, klouzejte dolů, dokud kolena nejsou v pravém úhlu a déšte tuto pozici. Zhluboka dýchejte a soustřeďte se na stabilitu. Vydéšte, dokud můžete a s každým opakováním zjistíte, že vydržíte déle než naposledy. Tento jednoduchý statický cvik má překvapivé benefity i pro mozek. Výzkumy ukazují, že zlepšuje průtok káve, soustředění a může pomoci i při bolesti kolen. Spojení těla a mysli je zde silnější, než by se mohlo zdát. A právě to nás přivádí k další kapitole, k cvičení, které propojuje tělo a mozek na zcela nové úrovni. Cvičení, které může zlepšit nejen vaši rovnováhu, ale i kognitivní funkce. Připravte se na pohyb, který je možná nejvíce podceňovaný a přitom jeden z nejmocnějších. Teď přichází cvičení, které na první pohled vypadá zvláštně, možná až legračně. Ale věřte mi, právě tento pohyb může být tím nejmocnějším nástrojem, jak posílit vaše tělo i mozek současně. Říká se mu deadbook, tedy mrtvý brouk. A i když název nezní zrovna hádinsky, výsledky, které přináší, jsou doslova revoluční. Cvik deadbook propojuje horní a dolní část těla prostřednictvím středu vašeho core. A právě to je oblast, která rozhoduje o rovnováze, stabilitě a zdraví páteře. Když je střed těla silný a koordinovaný, chrání vaši páteř, zlepšuje dážení těla a pomáhá vám reagovat rychleji, když ztratíte rovnováhu. Ale to není všechno. Studie ukazují, že cvičení jako deadbook dokáže zlepšit propojení mozkových hemisfér. Jinými slovy, tento pohyb posiluje nejen svaly, ale i nervové dráhy, které zajišťují paměť, koordinaci a mentální ostrost. To znamená, že trénujete tělo i mozek najednou. Jak na to? Lehněte si na záda. Zvedněte ruce směrem ke stropu a pokrčte kolena do pravého úhlu. Pomalu spusťte pravou ruku a levou nohu směrem k zemi, aniž byste se dotkli podložky. Poté se vraťte zpět a vystřídejte strany. Klíčem je kontrola a dech, žádný spěch, žádné tahání. Každý pohyb by měl být plynulý a vědomý. Pokud máte potíže se zvedáním nohou nebo ramen, začněte s menším rozsahem pohybu. Postupně, jak se zlepší vaše síla a koordinace, zvyšujte obtížnost. Tento cvik je pilně přizpůsobitelný pro každého, bez ohledu na věk nebo kondici. A tady přichází to nejdůležitější. Deadbook není jen o fyzickém tréninku. Je to trénink přítomnosti. Nutí vás být v kontaktu se svým tělem, soustředit se na dech, rovnováhu a propojení mezi pohybem a myslí. Je to chvíle, kdy mozek a tělo mluví stejným jazykem. A právě to je most k závěrečné kapitole. Tam si vše spojíme, sílu, stabilitu, důvěru i mentální jasnost a ukážeme si, jak si znovu nárokovat svou sílu a nezávislost. Protože tohle není konec cesty, ale nový začátek. A jsme na konci naší cesty, ale možná je to teprve její začátek. Dnes už víte, že skutečná síla ve zralém věku nepřichází z dlouhých hodin chůze, ale z promyšleného pohybu. Že vaše tělo má stále obrovský potenciál růst, posilovat a regenerovat. A že věk není překážkou, je to zkušenost, kterou můžete využít ve svůj prospěch. Projeli jsme spolu 5 cvičení, která dohromady tvoří něco víc než jen trénink. Jsou to aktualizace vaší chůze, moderní verze přirozeného pohybu, která dává vašemu tělu nový život. Od kliků o kuchyňskou linku,
které budují praktickou sílu, přes zvedání nohou a step-upy, které vrací jistotu do vašich kroků, až po wall sits a deadbook, které propojují tělo s myslí. Každý z těchto cviků má svůj smysl a dohromady tvoří silný celek. Možná jste si během tohoto videa uvědomili, že to, co jste považovali za stárnutí, nebyla ztráta schopností, ale jen nedostatek správného tréninku. Vaše tělo nebylo slabé, jen potřebovalo dostat ten správný impuls. A právě teď máte v rukou nástroje, jak ten impuls proměnit ve skutečný pokrok. Pamatujte, nejde o dokonalost. Jde o pokrok. Každý den, kdy uděláte i malý krok, posilujete nejen své svaly, ale i svou vůli a víru v sebe. Tohle není jen o fyzickém cvičení, je to o znovuzískání kontroly nad svým životem, o návratu sebevědomí a radosti z pohybu. A pokud si z tohoto videa odnesete jen jednu věc, ať je to tato. Nejste staří, jen jste dosud netrénovali tím správným způsobem. Teď už víte, jak na to. A pokud cítíte, že vás to inspirovalo, napište dolů do komentářů, jdu do toho. A přidejte, který z dnešních cviků vás zaujal nejvíc. Dejte tomuto videa like, sdílejte ho s někým, komu by mohlo pomoci, a hlavně začněte ještě dnes. Protože vaše síla, rovnováha a nezávislost nejsou minulostí. Jsou budoucností, kterou si můžete vybudovat o krok za krokem.